kamarád, s kterým sdílím poslední chvilky na Machu Picchu. Tak, tady si tak sedím, zašitý v jedné straně Machu Picchu, na straně, kde nejsou turisti, schovaný za velký nějaký šutr. A takový mám výlet. Tak si tady sedím a rozjímám si. A stranou, hodně stranou turistů, kteří jsou schovaní úplně na opačném konci. Přemýšlím si, jaký bude můj život a vůbec tak obecně, nad čím se dá přemýšlet a špekulovat. Tak, po 4denním Inka Trailu a je to tu nádhera. Nejhezčí jsou ty věci sdílet.